Takže čau lidi, já vás tady vítám u hráč nebo sráč s cibulovýma kroužkama. Nam nam. Ty vole, u konzumu, tam roznavce, kurva. No, nebudu to kecávat, my jdeme rovnou na to. Takže hráč nebo sráč? Vás! Běž před ty dveře. Dělej, běž tam. Řekni celý úkol, kurva. Běž před ty dveře. A ukáž, že ty prodavačky fakt že zdrhní. Nebo ne, řekni klidně potichu, jestli to uslyší, co je ty pi... Neuslyší to. Hráč nebo sráč, ty špendlíku? Hráč, šundlíku. Hráč? Šundlíku, co šundlík, vole. Mě na ty bednu, ne na... No? Mě na nějakou bednu. Dej si na hlavu. No. A grandu. No a víte, tady je nová vola restaurace s rozvozem. Počkej, tam někdo bude. Vole, zvíte, jestli někdo najde. Dobrý. Tam je kamera. Vole, to nejde, já dostali karopíčí. Ono to tam je přišpuntované, vole, to nejde vzít, já dostali karopíčí, tam je kamera, vole. Tak co, toto bylo nepovedené, tak co mě dáš jako druhý? Nemlý tam. Jo. Hráč nebo skáč? Hráč! To je do toho kamení, ty čumráč. Vole, to je asfalt, kurva, mám nové boty. Vole. To nejdu, to je asfalt do píči. Dělej ty pičo. Počí? Takže jdem na další okál. Takže hráč nebo sráč? Takže půjdeš hezky sem. A ne, budeš vole, půjdeš sem a budeš zpívat. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. A víš, co to je? Vole, nahlazení asfaltu. Dělej, špunto. Až vy. Tam budu muset dát vole, tyhle, co zpíváš. No, jdeš až teď. Takže kam půjdeme? Zaspívej tady hafo. Parody. Ano. No, já zpívám, vole, Putina. Jsi zlobivej chlapeček, taky pěknej plbeček, jestli si myslíš, že tuhle vyhraješ za to, jaký seš, ty za zlobivej. Jdem hafo. Hafo, fuj, čovsky na tebe, fuj. Moje holka je pič... Holka, já zpívej, kluba. Čovsky na tebe, ty buzo. Hej lidi, víte co nejvíc prdeli? To vole. Já mi dám tomu za 3 minuty, to nemáme co dělat, tak točíme toto video. Hráč nebo sráč? Hráč. Pojď za mnou. Ano? Tak a zahraj si na Ondru Vlčka. Ty vole, iPhone 13. Dobře, ne? Já tam vidím. Já jsem Verče, já ti pomůžu. Aha, tak tady. iPhone 13? Tyjo lidi, my jsme našli magnésku v popelnici. To je zázrak. Wow. Hráč nebo sráč? Hráč. Hráč. Takže. Ona, cohle. Zakřiš tady. Jsem u Pyrdex a jak se na tebe všichni podívají, tak tady řekni, co je ty piču, ale úplně aby to slyšeli. Já jsem u Pyrdex! A ty musíš říct, co je ty piču? Co je ty piču? Ty zde... Počkej, já tam jsou typci, vole. Já vím, proto jsem si říkala, tam jsou typci. Pojďme tam, vole, uniková cesta. Dejme na Nick Dukal. Vele, ty jsi tady hrál na Ondrovočka a tam byli típci, pořád tam jsou.
No, a víš co, já nevím, co ti do rukou, tak můžeš mnou ty asi. Tak jo, a není hráč nebo sráč? Hráč. Když se udělají. No. Jdi do té uličky. A v té ulici zahřívají úplně nahlas, ale úplně nahlas. Co je ty pičo? Můžou, já jsem mu pířek zradši, vole, jak jsem zvala tam. To je to pičo. To je to, když se dobře auto. To je nejde. Jdeme tam. Jo, co tady máme? Vole, já se bojím. No co jsem dobrý? Tady má někdo zahradu, kurva. Co je ty pip? A tam jde ten autobus. Jdeš. Tak co je? Poslední hráč nebo sráč? Hráč. Si na něj. Zahřívej na něj. Co je ty pičo? Co je ty čo? On se na nás díval, vole. On to řekne, vole, svým rodičům, vole. Týpek už nám jde uraženě. To vhodím šipku. 7, vole. Myslíš, že... Napište, kolik vám to je, protože Kuba má úplně seklý kanál. Ukazuje mu to tam. Že ho sleduje nejvíc lidí, kterým je kolik? 25 až 30. 35 až 44. Ale víte, co je mega divné, jo, píči? Vole. Mně ty komentáře ten YouTube nepovolí, jenom protože je tam náš ksicht. Je to, vole, z toho důvodu, že jsme pod 13 let a YouTube to pozná. Ale že mi jdem k Ťamanovi a znamená se, až budem tam. Uj. Dělej, natáčem. Tam máme týku. Baby, ty seš hálo. Nepodívala. Podívala, to je co nesu na sedno. Nepodívala, vole, kde ju mám? Já. Vole, takové to, když já se tady, vole, procházím, vole, zaktovkou. Zdar. Tak ty pak to na zase čubí jako kot, vole. Jo, jsme šibli kopit kaprysánka, ty nějaké vyjebané pendreky, vole. Tak to se to tvrdá, kdyby to tam bylo 10 let. Tam, vole, Ťamana, nemáš fizzy drink, jdi do pí... Půjdeme se ještě doveselit, jestli to tam bude. A podle mě ne, vole, to tam ještě nebude, fizzy drink. Oni to podle mě ještě rozváží, to tam ještě nebude, takže já... Ale podle mě už to bude. A já to malé nepůjdu, vole, to rozváží. Ale... Tak jo, jdeme číst. O, vajíčka, piča, kozomplík, vole, toho znám. Kozomplík, ale. Piča, ruda, halda, vole, vogel, totéž, lukeška. Kozomplík, ale. Kadu, bec, je piča, čurák, če je. I love Petrono. I love time, vole, Ťaman, vole. I love Ťaman, vole. Napíšem se mi něco, však tu máš pouzdro. A jo.